Čau. Já jsem Vilda a vedle mě stojí Fero. Čau. Jdem. Řekni, co hrajeme za hru. Co? Co hrajeme za hru? To pozná každý. No, co ty víš. Běžíme. Tak já pozvu do skupiny. Fakt, ne. Jo. Jo, děkuju. Do dvojky. Hej, tady jsem. Tady, já jdu do něj. Nebyl mě, ty si tě vyndají. Ty tě mrtvej. Začali jsme od znování, já jsem během chvíle měl level 23 a on po půl hodině pořád jedničku. Jo, to hovno. Zase se nevychloube jako... Hej, už jsem level 2, bitch. Ne, jedna. Já mám expert. Hojzle. Hej! Hustý. Fakt mě dostávají ty bublinky, vole, z hálu. Tvé sledu, jak se dávám. Vyndej si tyhle. Který? Ty se na tebe běží. OK, jdu na ně. Teď mi nic neubíraj. Pak jsem tady já. To tak. Tvé, pojďme na medvědy aspoň ty vole. Počkej, si tady všechno pozbírám. Kašli na to, stejně ti jedem na hlavu. Tvé, jsem začátečník. To je tvoje, to je tvoje, to je moje. Bla. Kam jdeš? Na něco silnějšího, pojď se mnou dělat. Už běžím. Kde seš? Tady. Jo, tady, už tě vidím. Do nich. To je... Normálně jsou tady velikonoční vajíčky. Tvé, co bys dělal bez mě, kdybych tady nebyl? A jedně jsem probil za 10 milionů. To je fakt hodně. To je hodně nebo málo? Co? To je hodně nebo málo? Já nevím, koupil jsem si za to účet. Hej, tvé, proč jsem zase level 1? Cože? Proč jsem zase level 1? A jo, za chvilku si tam skočí, jak se třeba teleportuješ, nebo to pojď, ale... Pojď za mnou. Teď běžím, co můžu. Co něco nasadím. Ninja. Co? Nic. Pojď. Mám tolik věcí, ale žádný nejsou na mě. Tak to zahoďme, ty vole. Takový cennosti. Co by za to jiný dal? Dělej, pojď. Běžím! Pomeň zmínit, že je to naše 80. video, jo. Jo, je to naše 80. video. No, Jsme profíci. Máme 2 miliony odběratelů. Už jsme si viděli tak 200 000. A furt si vedem takhle dobře a doufáme, že jednou budeme slavný jako 1D One Direction. My posloucháme. Jo, jsme strašní direktoneři. Nebo já nevím, jak se to říká. Většině spálené. Nevím jak ty. Smoke weed. Doufám, že teď se nedostane na naší školu. To doufej. Nebo doufej, že to neuvidí Vítě. Kdyby to viděl, tak musím zkázat smoke weed every day. Pojď, jdeme na ty zabíjačky. Dá. Jdeme na ty zabíjačky. Kam? Co? Kam? Tady. Je to nebezpečný. No. Jo. Co? Co? Nevím. Netočíme to ve 3 ráno. To už jsme znamenali. Ale už máš 10. Co to víš, jo? Ale počkej, Bum. Třeba nemají šanci, čum na ně, jak se mě bojej. Ježiš, mám malou hápka.
Jste slavil konečně vajíčko. Haha, bič. Prodáš za 10 milionů, vole. Hej, bič. Já taky. Budu boháč. Závěť, co? Já mám taky velikonoční. A ticho. Já jsem začátečník. Co? Jsem začátečník. Musíš brát v úvahu. Já mám ještě 4 další postavy a to mám přes 70 let. A ticho. Nemachruj. Víš co? Já se nechlubím, pač to je celkem málo tolik. Jasný, chce dát najevo, jaký je to mistr, přitom je to úplně 0. No tady v té hře, jo. Pač tady, to je fakt hodně málo. Já jsem tady číslo 1. No ty jo, ty šáška. Ale náhodou. No, číslo 1 jo, s tím svým prvním levelem. Ale už level 14. Houbu. Ne, fakt. Já už budu mít 24. A ty konec zajímáš, ty jsi vedlejší. Já jsem tady důležitější. Ahoj lidi, je to naše první video, takže buďte schovývaví. Jo, a mějte jako ohleduplnost. Protože jsme nevěděli, co natáčet. Jsme si řekli jen tak večer, že budeme něco No. natáčet. Prostě já jsem mu také zavolal a... Ale čau, mám chuť... Kurva, jsem mrtvej. Já ti pomstím. No, zavolal mi, jestli nepůjdeme. No, jestli bys si nešel natáčet, jak on vstal, oblík se, pomodlil se a... Počkej, ty si myslíš, že jsem oblečený, jo? Tak vstal, pomodlil se. A už jsme šli natáčet, no. A tady to bylo první hra, co nás napadla. A měla jsme jich oba dva. No, přesně tak. Protože Minecraft, kdo v téhle době hraje Minecraft? To je ubohý. Jo. To prostě Minecraft už vykopávka. Ne, já nechci umřít. Oh. Tak pojď ke mně. To si pomůžu teda. Pomůžeš, že neubírej nic, ty vole. No už skoro taky ne. Hele, co tam je nebesný. Kdo, kde, jak, proč? Tamhle tam. Ty vole, 19. Jo, no. Určitě smrdí lejnem. A v klidu zase. Lejno je slušný. Ale. No, Dělej pojď, já přijmu další level. já taky. Už mám jenom to expák, mám už jenom na 20 minut. To je fakt málo. No je, bývá na hodinu, já jsem šel nějak to. No jo, když jsi hloupej. Jo. Ale tady Vilda je... Smíme si říkat jméno? Jo, no, protože pak by každý věděl. No jasně. Také přes dívky to nikdo nezná. Přesně. Jen doufám, že na to fakt nikdo nedorazí. No. Mi povídej. To by byla ostuda po celé škole. Vole, já bych ho vykastroval, nebo deportoval do Číny, vole, mi tady vleze, vole, a myslí si být co. Jo, no úplně. Machírek. Kdybych ho potkal v reálu, ten by dostal. Jo, tady Vilda, to je... Korba nejvyššího stupně. Bere steroidy, jo. Steroidy denodenně, úplně. Já taky. Takže... Jsem Korba, mám křídla 2metrový. Každý z nás váží 90 kg. Minimálně. A to ještě bez oblečení, teda jsou jedno. Kam teď? A jedna moje část váží 25. Teda. Ahoj, Bloučku, sleduj, takhle se palí holky, jo. No. Bloučku. Víš o tom, že nemá šanci. O co? Pusinku. Mám to já nemám to. Masku, emocí. To mě mrzí. Jo,